Dobrý večer, dobrou noc s andělem. Dnes na nás čeká 90 minut takového malého historického exkurzu do hloubky historie Noci s andělem, protože před časem jsem vás vyzýval, abyste napsali, co byste rádi viděli v noci, na co rádi vzpomínáte, co jste prošvihli a co bychom měli reprízovat. Čistě matematickým součtem hlasů, a že jich nebylo málo, jsme vlastně dneska sestavili dnešní noc. Neznamená to, že máte přestat psát, protože hned dalším aspirantem na jeden z dalších střihových dílů jsou Glenn Hansard a Frames, ale to neznamená, že bude osamocen. Samozřejmě tu skladbu a to, co do toho střiháku, jak my říkáme, dáme, to záleží hodně na vás. Dnešní noc, dnešních 90 minut záznamu nebo se střihu, jak chcete, bude naplněno partičkou, která by se dala nazvat Svatou Trojicí. J.A.R., Monkey Business a Dan Barta. Tak, teď víte, na co se máte těšit. Takže opravdu od roku 1999, kdy byli v Noci s andělem J.A.R., až do ledna 2004, kdy navštívil po druhé Noc s andělem Dan Barta, to bude průřez následujících 90 minut. Příjemný pokuk. Hele, kluci, já teď udělám takovou jako vsuvku, jo? Tak aspoň jeden dortík potřebuju sem ke stolu. Myslím, že čas je vysvětlit, proč tady budou dortíky. Dávejte dobrý pozor. Budou to dortíky šlehačkové. Ano. A my si to máme dát po ksichtě. Návod k použití. Vysvětlit návod k použití. Tak aspoň jeden mi sem dejte. Takže soutěž. Tak. Ne, soutěž to chceš. Tak. Šlehačkový dort jest... Bude jich pět. No. Jo. Takže si to špěhnu do z Belgie. Šlehačkový dort bude použitý následujícím způsobem. Má to dvoje pravidla. Dávaj pozor. Ano, já dávám pozor. Za A. Šlehačkový dort použije ten, kdo bude mít pocit, že někdo tady z těch všech lidí hovoří příliš dlouho. Mm-hmm. A za B. Ano. Že někdo tady z těch lidí prokazatelně lže. Jirka lže vždycky. Takže tak pojďme do toho. Tak pojďme do toho, Jirka. Tak, tadyhle jsou dorty další. Jo, dobře. Prostě, a tak. Naštěstí někde nelíš. Mám pocit, že vzhledem k tomu, že nás tady totiž tolik, že to usnadní komunikaci. Jo, že to lepší, úplně no. Zruší. Jo, to je podle toho tak. V každém případě. Hra na šlehačkové dorty a na komunikaci. Samozřejmě je takzvaně interaktivní. Komunisty, je interaktivní i u vás doma, milí diváci. Takže pokud budete mít pocit, že někdo z nás tady dlouho hovoří, vemte šlehačkový dort a flákněte ho směrem sem k nám. Je to i taková relaxační hra. A kdo už dlouho mluvíš teďko? My jsme tady jako hosti, že? Nebo kdo dlouho mluví, tak prostě dostaneme. Já bych nechal mluvit třeba, tady je zajímavá věc, že dneska... Tak si ho dej sám teďka. Myslím sám, že ty jsi dlouho mluvil hlavně v první řadě. Teďko. No, tak se trošku dej. No tak počkej, ale Pavle, ty jsi do toho skočil teda, ale... No tak já nejsem žádný Bčko. Já mám drahý showdress, ty, já to nemůžu na sebe házet tady. No tak to je peklo. Teď mi dejte nějaký ubrousky. Že ho musíš sníst ten dolů. Ne. Pavle. Bylo domluvený, že až potom. To vůbec neřeš. No to mě úplně sebralo teda. Já jsem udělal na chviličku slovo, je zajímavý, že v divadle Vrata působí otec Matěje Ruperta, našeho zpěváka. Kecal. Řeklo se, kdo bude kecat, Tomáš, sorry. Sorry. Ale já nekecám, byť... No. Ty vole, já potřebovala ručník teda, to... Já taky, no. Ale hlavně, já jsem říkal, že to usnadní play... komunikaci, a ono to pak zruší. Rytířská 12 za 4 000 korun. Hele? Další. Tak já ne, já nic nevidím. He? Petře? Ano. Pojďme se třeba bavit na chvilku o Vánoce. Ale Dinsbyn, už je ten přes nějaký ručník. A s tomu sobě... To snad není možné. Ale ty máš, tak Mikuláš, ty máš spoustu dětí, chodí u vás čerti? Ne. Ne. Ani ne. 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 Já taky. U nás jsou Mikulášové a Matěj. Jo, výborně. Petře. Ano. Ty jsi někdy chodil jako Mikuláš. Nezalhal jsem nikdy. A Mikuláš čerti. Nemáš nějaký traumatický zážitek s čertem třeba, jako malé děcko? Nemám. Nekecám, nemám. Už jsem si chtěl vzít dort. A? Ty ses nebál čerta někdy, ty láři? Nebál. Je někdy. No? Někdy. A to už je lež. Není lež. Ne, dobrý. To je polopravda. Počkej, jak teda?
Roman, jsi měkký. Zdenkovi to dejte hned, no. Zdenkovi to dejte hned. Nejsem stivý, navíc máte tady Česká televize další problém. A to jsou prty. Úplně všudu. No to já jsem ale říkal hned, přece musí dát nějaký vyvinčuci. Ale to ty jsi vymyslel. Já jsem to vymyslel, no. Já jsem nevěděl, že to bude tak vtipný. Hele, Petře, ty máš občas takový nápady, který pak uvedeš v život. Už ti někdo od někoho dostal do huby? Ne. Fakt ne? Hele. Jo! Tak Mikuláši, spolu jsme dostali. Dostali. Mikuláši. Tenkrát na Žižkově jsme taky dostali. Nedostali. Kdy? Na Žižkově, jak přišli k nám. Vzpomeň si. Ale tohle to už nestojí za nic. Tenhle ještě nepoužitý. Víte mi se nějaký dor. Tenhle jsou ještě dva nepoužitý. Tak se, to je v pohodě. Tak Mikuláši, tobě udělal klasickou předvolební kampaň, Petr. No. Už jsi se z toho tak nějak jako vyhrabal. Mikuláš mi teď udělal taky předvolební kampaň. To udělal taky předvolební kampaň. Voliči chytnou. Ale co ti udělal třeba Zdenku tobě, Petr, nejhoršího? Co si tak jako, fakt jako takovou jako prasárničku, kterou... No oni vždycky si vymyslej, před mýma narozeninama si vymyslej vždycky nějakou věc. No vždycky. A... Často. Je to trošku A já si vzpomínám na jednu věc, kdy prostě jsem šel do klubu Rock Café a přišel jsem tam a tam Luděk Hrzal mi říkal, viděl jsi to? A já jsem říkal, co? A on říkal, no ty tvoje plakáty. A já jsem říkal, já vůbec nevím. A já jsem opravdu šel jak slepec prostě a pak jsem, když jsem šel domů, tak jsem si uvědomil, že všude, kudy já jsem mohl jít, tak všude visejí moje plakáty. To bylo vo volbách, jako. Všude visely moje plakáty a tam bylo prostě napsáno Dry. No právě nebylo vo volbách, kde jsem ten. Bylo. Volby zastavil na Václaváku Američan nějaký a říkal, že mě viděl na plakátu, za co kandiduju. Jako. No ještě nebyly tenkrát žádné. Nebyly volby, ale nebyly. Nejhorší věc byla ta, když já jsem spal doma. Bylo asi 9 hodin ráno a zvonil telefon. Můžu to dopovědět, nebo... Zvonil telefon a tam nějaká paní říkala, prosím vás, dobrý den, vystresovaná strašně, já jsem zjistila to vaše číslo z inzerátu a jestli to teda funguje a teďka mluvila tak přerývaně a byla taková celá rozhozená a to já jsem vůbec nevěděl, o co se jedná, tak jsem řekl, že to je omyl, zabouch jsem a pak jsem se dozvěděl, nebo potom jsem zjistil teprve, že ve všech budkách, které jsou v okolí Prahy 1 a Prahy 2, nalepili do budek prostě interrupce zdarma. Levně. Holandské diagnostické přístroje a moje telefonické číslo. Telefonní, teda telefon. Záruka vrácení peněz v případě, že to nevyjde. Nadstandardní ošetření ve vámi zvoleném termínu. A hlavně to šlo na dámský záchodky. Na dámských záchodkách všude. Ale tak já se teď... Já se všem těm dámám omlouvám, ale co jsem mohl dělat? Já jsem vůbec nic nevěděl. Já bych rád něco pro to v tu chvíli udělal, ale... Jak by měl dostat medaily od KDU-ČSL, protože on dal takový kouř těm ženským, že se to rozmyslel a zachránil spoustu lidských životů. No, ty už mají dneska 10 letý děti. Spoustu rodin založili... Takže se omlouvám těm dětem. Já se Zdenkovi neomlouvám. Jak myslíte, že nám to dlouho vydrží? Bandite. Já myslím, že minimálně do nového roku by to mohlo cvaknout. Máme dobrý čas na Silvestra z Hrbíka. Dneska už jsme se tady tak poprvé pohádali, že člověče, už je to docela nalomený, teda ta pohoda toho půl roku, takže tak uvidíme. No, tak jemně, no. Jemně. Takže... Díky tobě. Aha. Půlka byla proti tobě, půlka pro tebe a... Ne. To byl vtip. To se ale tak stává v televizi. Já tady... Počkej, Ondra, ještě bych něco... Ne, jak jsem tady v tom studiu, tak mě to hrozně evokuje prostě tu náladu. Já tady každý týden, že jo, točím pohádky v podstatě. A my máme s Romanem takovou jednu věc. To je, protože jsme oba dva prošli pohádkama, že jo. Jeden moment, který je v podstatě v každý pohádce, jeden text, jedna věta, důležitá. A ještě třeba stížená různýma podmínkama, pane režisér ti řekne, a fouká do tebe vítr, to tam doděláme potom počítačem, jo? To tam uděláme potom. Samozřejmě strašný trik. A udělej vítr a řekni tu větu. Pro boha, vysvoboďte mě z tohoto prokletého labirintu! Takže mě se tady líbí prostě, já jsem tady s váma rád.
Tak my tam ten vítr potom neděláme počítačem teda. Dodělejte. Jo, to víš, jo. Kde bys chtěl žít, kdybys si mohl vybrat? Tak mě to baví všude. Všude? Hmm. A máš něco úplně oblíbeného? Úplně ne, spíš mě baví být pokaždý jinde a nebaví mě ty místa měnit za sebou rychle. Rychle, tak jako si pobejt někde. No. Jo, a čerpat tu náladu. Jo, a kdybys jakože, všude bys chtěl zpívat, nebo máš nějakou, že? No, tak jako pokud bych se nestyděl, tak klidně. Jo? A když jsi byl, já vím, že k svýmu cestování se ještě dostanem, ale když tak jako se stěš, tak jako zpíváš tam, nebo si tak jako spíš užíváš? Zpívám si prostě tam, jako když už hraje nějaká skupina tam, tak to musí být už hodně picle, abych si tam šel za džimovat. A stalo se ti to někdy? No. Jo, kde? V Jakartě jsme hráli s Jakartě. A to bylo vtipný docela. Jo? No. Ocenili. Ne, jsme byli úplně zmaštěni, tam bylo málo lidí, asi 5. Tak, náš kroužek takovej chlapců z Výsky doplní teď Romana. Romane, můžeš na chvilku už? Ne, bohužel. Ještě ne? Nejdu. Ne, my tady řešíme samozřejmě drobně technické problémy, které tady nastaly. Nicméně to vás, diváky, nemusí zajímat a nezajímá pochopitelně, Romane. My jsme tady teďko čau vytvořili Roman Holík. Ale já jsem ti přinesl brýle. Ale ty jsou skvělý. Abych rád, aby se celý večer v nich teda mohl. No, můžu, tak samozřejmě. Ne, tak ty se nech podívat. No, ty si nechám podívat. No, ne, to skvělé, to si ale udělám moc pěkně. No, dobrý. Tak dobrý, můžu takhle. Teď se víc uvolníme. Gumišku možná. Ne, oni budou držet. To je v pohodě. Máš tam vlas. Mám tady vlas, tak ještě máš tam mnoho vlasů, ale ten jeden je zvlášť takový. Tak, my jsme tady vytvořili takovej, já jsem vás schválně si vzal takhle po prvního Dana, potom tebe, pak ještě podle abecedy, jo. Aby někdo neměl pocit, že jako třeba Dana protěžu nebo tak. Protože Barta je od B. My jsme mysleli právě. No, jsem se už lékal. Ať to vysvětlilo. No, jasně, právě. No. To mě uvolnilo, už jsem byl jistý. No, právě. Tak, pánové, ještě si dáme na neděli. Tak čau. Na tak, hokej hlavně. Na hokej, ano, čau. Na první vítězství. Čau. Čau. Míšo. Míša na nás dělá bubáka. Tak. Na Míšu se dostane. Jo. Ještě pivo dostane? Ještě další. No, no byste se zmastili pořádně, víš, abyste byli povolnější. Ale jsme se uvolnili. Tebe bych mohl představit, teď si samozřejmě nevytočíš možná, nebo nevytočíš možná, jako korunního prince české Funkaj. No jaký by to je daný, jaký vytočím, to je jasný, ne? Jasný, no tak dobře, tak nic. Cítíš, když jsem se Dana ptal, jestli ještě furt řeší Prahu, nebo neřeší, on říkal, že už neřeší, jakože neměl moc rád Prahu, vím to, ale nebylo to tak, že? No, velký město, asi velký město. Bloudil a... Já náhodou vím, já totiž náhodou vím, že u vás se říká, že jste sušičáci, jo, ale já náhodou Danovi vím, že z Dlouhý Vsi, nebo respektive ze Sokolova, že jsi dlouho bydlel Dlouhý Vsi, že? Já tam totiž znám, já tam mám manželku, teda ne v Dlouhý Vsi, ale kousek tam teď, ve Vrhavči, víš? Znáš to? Kde? Vrhaveč. Ono to vím. Vraveč. Ve Vrhavči jsme vyhráli, když jsem hrál za Dorost, za Hrádek, tak jsme tam vyhráli 3-2. No, panečku, to je důvod na pití. No, to je důvod na pití, ano. Jaký ty máš vztah k Matičce? Praze. Nesnáším Prahu už od dětství. Proto tady žiju. Promiň, já nevím, že tam asi tady ve vesnici. Jsem Bary Zbořil. To je Bary Zbořil. Ne, hele, my jsme všichni, téměř všichni, Bary Zbořil třeba je taky z vesnice. My jsme vlastně Buraně všichni z vesnice. On je no, já z Moravského písku. Teda, to je Krempíře z Moravského písku. Bary je z Hrádku Rokyca. To je úplně největší. Jak tomu říkáš? Hrojníkov. Tedy z Hrojníkova, Dlouhá Ves. Já jsem z trošku většího Hrojníkova, než Dlouhá Ves Sušice. No, já tam už máte i šutráky. Jak říkal Dan, že když jsem přijde z toho Hrojníkova, to mě trvalo skutečně asi intenzivní 4 roky opravdu neštěstí tady. Já jsem ujížděl už ve čtvrtek večer tady odtaď, abych mohl být právě v Hrojníkově na taneční zábavě v pátek. A nemohl jsem se opravdu, a teď už jsem si zvyknul, samozřejmě už jsem tady 15 let, ale bylo to docela tristý. Stejně jezdíš do Hrojníkova rád. Že? Nejradši, tak jako zdravím Sušici. Já si vás teďko brinknu, doufám. Dej mi to brzy. No určitě. Brnkl má možná na příjemnou notečku. Vím, že vy dva jste vášniví modeláři, pokud se nemýlím. Zajména... Boli také časy. V případě se nemýlíš, nevím, jak to má Don teď. Já už moc nemodelařím teda. Už nemodelaříš? Už vůbec, nebo? No, včera nebo především jsem nad tím zauvažoval, zjistil jsem, že... Že ne. Není to úplně. Není to úplně. Broky a už ne. Bylo takový období. Třesou ruce, no. Nebo už tě to nebaví? Třesou se mi ruce. Já to mám úplně naopak. Já jsem teda samozřejmě začal někdy já musím vysvětlit modelaři jako modele. Oni skutečně dělají modely. To musíme říct. No, skutečně modely, prostě, no. Co vyrábí, co třeba máš za sebou, Dané, ty? Co máš jako majstrštěk tvůj? Udělal jsem vrtulník. Apač. Ne.
Seeking. Jo, Seeking. Logický marking, pěkný, i s takovým tím věšáčkem dole. Pěkný. Pěkný. Na kličku fungovalo. Jo, na kličku to fungovalo. Pěkný. Zkoušel jsem si zvedat takový betonový kvádr a utrhlo se to. No? A co ty teď, Romane, teď modeluješ? Já jsem začal na Pan American Boeing 737. Plastikový jsem začal dělat. Jo. Jedna ku dvou. Jedna ku dvěma teda, no. Měl jsem to na zahradě, bylo to šíleně veliký, ale... A spousta jsem toho dělal a pak jsem měl chviličku pauzičku, teď se tomu vracím a vrhnul jsem se na rádiem řízený modely. Rádiem? Takže normálně mám za sebou Poršáka a teď jsem si koupil Hamra. Víš, co je Hamr? Ne, to je Hamr. Strašně dobrá kára. Hamr. Hamr je pak mi to původně bojový vozidlo a teď už to jezdí na silnici, je to hrozně stabilní a má to náhod na všechny čtyři. A je to takováhle stavebnice, nádherná, kde musíš opravdu dát asi 1000 dílků, musíš dát dohromady. Mám vysílačku a normálně řádím v terénu. Velká zábava. Já to mám tak, že až seberu odvahu, tak se vrhnu na rádiem poháněný modely. Taky jedna ku dvěma, maximálně. Poháněný. Ale to mě nejvidět. Pak pojedu na dovolenou na Malvíny. No jasně, v tom modelu. Vyplašit a la Kalufy. V tom modelu. Já ti budu řídit tím rádiem. Vyplašit a la Kalufy. No, ty skrýší. Tomu rozumím. Čím bys pojmenoval nějakou, co máte třeba vy dva společního? Kromě teda sushi. A teď jsme přišli na jednu vtipnou věc, že... No. Tyhle ty brejve jsou fakt za trest, teda. Lépe prokreslíme křestní jméno. No. A poslední čára směřuje přísně kolmo dolů v příjmení. Takže... Fakt, my máme podpisy, které jsme zjistili teď po těch letech, že opravdu tam by se možná dalo něco vystupovat. Takový jako jasný konec je tam prostě. No to je práce pro grafologa, člověče. To jsme mohli zaměstnat grafologa. Já to dělám sice proto, že jsem se to od nějakého grafologa dozvěděl, takže to dělám nepatrně kolmějíc. Jako co to znamená? Autoritativní charakter. Wow. Führer takovej. Tak to je peklo. Hele, a já vím ještě, co máte společného. Taky se to minulo časově, ale vy jste oba takový cestovatelský typy. Vím, že teď ty nemoc, ale Dan teď a ty, když jsi byl malej, že? Tatínek, kde jsi všude byl s tátou? Táta na moři. Táta mi dal nejhezčí dětství na světě, já jsem s ním projel, zatímco ostatní jezdili na pionýrské tábory, tak my jsme s bráchou každý prázdniny jezdili různě po světě. Takže jsme jezdili do Jižní Ameriky, do Afriky, Indie, no spousta věcí. A vždycky, to na tom bylo nejlepší, že už nás brali dřív ze školy. To znamená, že když začínají prázdniny v červenci, tak už třeba 15. června jsme odjeli a vrátili jsme se až třeba 15. září. Což bylo geniální. To je geniální. No o tom jsem vždycky sníl, no. To jsi vyfouk trošku, teda tatí. A tam to má teď, tam pěkně řádí. Hele, počkej, ještě pojďme, promiň. Jenom, víš, co mě zajímá, to ti bylo kolik, když jsi takhle jezdil s tátou? No, v podstatě od malička až do nějaký střední školy, kdy už mi na studiím zakazovali vyjezd ven, protože to už nešlo. A pamatuješ si nějaký prazážitky, jakože já si z takového věku pamatuju strašně málo věcí? Já si pamatuju strašně moc věcí. Potápěla se loď, jeli jsme SOS normálně zachraňovat loď. Já si jako malý dítě pamatuju, že jsme dojeli k nějaký lodi, která se potápěla a už tam byla ale jiná. Fakt? To je dobrý. Opravdu, strašně dobrý. A to bych mohl hodiny, spíš táta by mohl vyprávět. No. To je skvělý. No, tak to je tip samozřejmě. No a doma, Dan teďko v podstatě teď zase se tak jako utrh a cestuje. Když jsem o tom mluvil vlastně, jakože já jsem se ptal, jako kde bys se ti nejvíc líbilo, že jsi říkal vlastně, že jako vlastně všude. Nicméně, zeptám jako, kde to tak jako nejvíc brnklo. Já mám rád Jižní Ameriku. Jižní Ameriku. Jižní a se tam na tom bere, můžeš to nějak dát, jsi schopný to popsat nebo? Nevím, ty lidi, celý ten pocit tam mají, ty lidi strašně nervá a přitom jsou takový jako otevřený, že to není žádná zatáčka, jim na tom jako jaký zvík. Strašně krve tam je. Řekni, jak křičí na ty ženský, to mě nejvíc zaujalo, jak se vyprávě. Křičí na ženský, znamená stáhne v okýnko, že přechod se zastaví červená, Fred takhle stáhne v okýnko, udělá. Muchacha! Nebo sedí a já. To je úplně ideální. Normálně, to je maso. No to jsi přece v Americe, že by něco takový udělal, bylo zavřeně do životí. Přijde frajer do autobusu s rodinou, jakože má ženu, ještě její ségru a tři haranty a je tam jednovolné místo a frajer si takhle sedne a sedí. A ty ženský stojí s těma harantama
A my dva Běloši jsme tam byli s Tomasem v tom autobuse, tak jsme se tak ošívali a pak jsme, paní, my vám ty děti pohlídáme, tak na klíně 4 hodiny dítě, který brečelo, Bělocem byl, asi jsem nebyl úplně ten správný strejda, ale frajer seděl a ještě to měl takhle pochystaný a jenom to řídil. Kníra strašného a to je patrně jiný systém. Právo volit pro ženy ještě... Tam ještě není. Není to úplně otevřené. No. A ty máš nějaký takovýhle zážitek? Jakože prostě... Já mám ty největší zážitky z doslechu. Jak třeba moji mámu unesli někde. A už to přesně nepamatuju. Normálně unesli chlápci, kteří chtěli prodat do nějakého bordelu. A už to mám jenom z doslechu od rodičů, že jo? Strašně zajímavý věc. A máš takovej jakože, že třeba bys si pamatuješ nějaký zážitek, jako si říkal prostě, to je tak skvělá země, že bych tam chtěl být, tady bych chtěl žít, ne? Já jsem to vůbec tak neměl, já jsem všechny země bral podle toho, kde měli jaký vláčky a kde měli jaký matchboxy. To bylo jediné, co mě zajímalo. Takže když měli prostě v Africe dobrýho matchboxa, který jsem scháněl, Porsche nějaký nebo něco. Matchboxy to bylo rozhodně. Tak jako můžeš mi říct, proč tady mluvíte o matchboxích? Protože to je zásadní. To je zásadní okamžik. Jsem na to ptal. Ale protože to je zásadní okamžik. Matchbox jako... Vady, ty jsi nezbíral matchboxy nikdy? Ale jo, já jsem je měl, ale Ford Capri. No, no tak... Tenkrát na ostrově Capri. Já jsem měl Ford Capri na plinč. Přichází podraz noci, takzvaný. To mě znamená materiál. Já úplně přesně tuším, co tam bude. Materiál z bezedných archivů České televize. Tak to se hodně těším. Takže se na to podíváme, šupsem s tím. Podle mě tři důležité věci pro to, aby mohl být člověk nešťastný, ale spokojený. To je byt. Mít svůj byt, třeba to zní hloupě, ale je to opravdu to tak, protože jak člověk nemá byt a nemá kam jít, jako fláká se mezi kamarádama, nebo mezi, jsem bydl 3 roky na intru, to je otřesný prostě. Takže to je byt, nějaká práce, která člověka uspokojí, kde se prostě může vydat, a holka. To jsou 3 věci, které jsou naprosto základní, nejdůležitější, podle mě teda. S čím se živím? Tak zatím mě živí máma, protože zatím se ještě nevydělávám, zatím ještě studuju. A s svýma kapelama zatím nevydělávám tolik, abych se tím mohl uživit sám, jako abych se mohl postavit na vlastní nohy, to zatím nejde. Jak to jednou mámě vrátíš? Mámě, jednou pro ní napíšu písničku, jenom pro ní speciálně. To už plánuju strašně dlouho. Bude to jenom o ní nebo pro ní? To ještě nevím, ale hlavně to bude pro ní a bude to z toho cítit, ona to bude vědět. Takže si to poslechne, tak bude vědět, že to je pro ní, protože tam budou takové věci, kterým bude rozumět hlavně ona. To je můj sen už hodně dlouho. Ty jsi ale začal vlastně jako v muzice jako drsný big beaťák. Ta současná komorní strunka v tobě dřímala dlouho, nebo to je výraz zrání, sklidnění či přímo stárnutí? Tak jako sklidňujeme se všichni tím, jak v podstatě stárneme a zrajeme. To je pravda vlastně. Jsme jako síry. Ale jako je to tak, že já jsem ten big beat hrál s klukama v Alici, kde jsme měli prostě ten výraz. Jako my jsme si prostě rozuměli v tomhle stavu, kdy jsme hráli spolu tu muziku. Stejně tak jako v Jaru je to styl toho, té skupiny JAR, takový ten blázinec nebo funk, nebo jak kdo chce. A tohle to je zase trošku jinak. Jako já prostě musím jako a chci respektovat ty lidi, s kterýma hraju. Jako chci respektovat jejich názor na hudbu a chci respektovat jejich kořen a chci respektovat to, co chtějí hrát a chci jako respektovat jejich cestu, protože pak to může jít dál. Jako já fakt nejsem takový frajer, aby jsem si řekl tak a teď jsem se narodil a celému světu ukážu, jak to mám a vemu si za sebe takový ty profíky, který mi přesně zahrajou to, co chci a vemu si k sobě nějakýho aranžéra, který to pro mě udělá a nebudem to jako tvořit spolu. Já si myslím, že tady v této době nebo v této zemi nebo v tom, jak jsem na tom teď, to jinak prostě než dohromady nejde. A to jestli prostě člověk vlastně tu komorní muziku v sobě měl nebo neměl, já se tím vlastně tak moc nezabývám. Jako. Určitě jsem prostě si chtěl některé věci zkusit a určitě jsem si řekl, že zpívat tišejc není úplně marný. Jako. Jako já fakt normálně prostě hodlám ten hlas ovládat tak, abych mohl fakt zpívat pořádně.
Máš pár gramy. Kaja Gott tě svýho času označil za největší talent téhle republiky. To, no. Ale chodil jsi třeba do Lidošky? Nebo jak to jsi byl malej? Já jsem to měl tak, že jsem úplně první koncert jsem měl, když mi bylo 5, v Hornickém domě kultury a techniky v Sokolově. No je, to vím, kde to se sborama, je. Fakt? No jasně. Jasně na Novém náměstí. No, no. Tak tam jsem prostě se sborama z mateřské školky zpíval jako solista písničku Pro každého koně jiná, jako boty pro lidi, pomáhá mu Kovadlina, zvoní, co mu závidí a tak dál. Byl to sukces, dostal jsem od učitelky Míly Fajkusový buchtu. No a pak jsem se lék, že jo. Trochu mě to vystresovalo, protože ostatní děti dostali jenom část té buchty a já dostal celou, tak to jsem jako úplně psychicky nezvládl. Táhne se to s ním teďka. A potom jsem vlastně šel do první třídy, tam jsem šel do nějakého sboru a když jsem tam měl zpívat, tak mě přišli ty lidi všichni tam hrozně starý a hrozně velký, jak jsem se mé polekal, dal jsem si fakt jako break. No a tu muziku jsme zpívali jsme s holkama a v podstatě jsem tu muziku tak jako dělal. Paralelně potom jsem v 17. měl skupinu, pak mi to taťka trošku otrávil tu hudbu, jako, protože chtěl, abych šel do Lidušky, já jsem řekl, že budu radši čutat do Meruny. A tak byl trošku doma rozkole, já jsem si jako prosil svůj, že mě teda jako nechali čutat do Meruny. No a pak jsem si tu muziku našel a postupně zjišťuju vlastně, že mi stejně nic jiného prostě nezbývá, než to dělat. Jako, takže to dělat budu. Jasně. Pokud mě nepřestane. A ty jsi říkal s holkama jako se sestrama? No. Máš ty ségry? Mám. Starší nebo mladší? Mladší. Mladší, všechny jsou mladší. Všechny. Jsi nejstarší, kápo. Jsem, normálně to řídím. Jasně. To jsou mi docela zábavný tři ségry, no a neměl jsi problém se dostat třeba do koupelny? Neměl. Já jsem se tam nikdy moc nehrnul. Šaty jsi asi nepůjčoval od nich žádný, ne. To bylo vačí, veď. Ne, tak jako to bylo tak, že my jsme si buď společně kreslili, nebo prostě mě ségry učili háčkovat řetízek. A já jsem si nebo plátku sám čet, anebo jsem si zval kamarády a s nima jsem hrál fotbal. Milí televizní diváci, respektive divačky, Dan má zajímavého koníčka, nefotí krásné ženy, ale vášky. Jsou hezčí? Určitě mají v sobě... Ne, určitě nemají v sobě lest. To prostě... Určitě, jak to řešíš? Zase vášky nepostojí. Co? Ale jo. Jo? Jako... Jestli někdy vrtou, samička, vášky? Samička vášky, když klade, anebo teritoriální samec šídla, když hlídá, tak i postojí. Jo. Je tortulník. Je tortulník. A ty jsi tak jako se třeba, jako, jak se k ním dá přibližit? Po břichu se jako plazíš, až ty někde najdeš? Nebo? Ne, tak normálně prostě přijdeš k rybínku a i, jako když chceš vášku vidět zblízka třeba jak lítá a ani nechceš jako fotit, tak je docela dobrý, když se staneš součástí jejího teritoria. To znamená, že v podstatě se postavíš do toho bláta a stojíš. A ten samec tam lítá okolo a lítá, má takový třeba, že tenhle kamen, tadyhle ten stvol toho rákosí, bárta posléze a vstavidlo. A děláme s tím takhle, to je jo. A furt takhle lítá jako dokola, vždycky se zastaví, očekuje to, jestli tam nelítá nějaký jiný samec a tak dál. A když jako já se tam tak jako postavím, tak se mi v podstatě může stát, že se ke mně dostane tak na půl metru a já jsem pro ně jenom taková ta orientační značka toho jeho teritoria jemného a on si tak jako žije se mnou, aniž bych já mu nějak vadil. Tak to je dobrý. A potom je dobrý, když samičky váže, kladou vajíčka tak jako do vody, tak ona se takhle jako zastaví a vždycky se takhle spustí a cvrkne tím zadkem do té vody a spustí tam to vajíčko a z toho takhle vlítne taková kapka. To je fakt velmi elegantní, když se na to díváš. A ta váška je v té chvíli tak strašně zaujatá, že opravdu vypadá, jako kdyby se soustředila. Jo. No, ona jenom dělá nějaké věci, které tak nějak těch 10 000 neuronů jí dovolí. Takhle to ale... na mě chrlil, mě natáčí Mike Anfanku hodinu a půl. V blízkosti 10 cm a říká, on pak vypustí takový signál, jsem jedovat. No a já jsem za hodinu a půl dělal. Žil jsi někdy... Abych tak řekl, až poustevnicky osamoceně. Měl jsem jedno takový období. Někdy a bylo to jakože z donucení nebo s potěchou? To byl takový stav, já jsem to jako moc neřešil. To bylo někdy v 19, když jsem dělal v nemocnici. Aha. Tak jsem tak jako bydlel s takým podnájmu a záchod byl na pavlači a umyvadlo bylo zase v jiný místnosti a v pokoji jsem měl kamna a tam jsem si netopil, takže jsem si užil jednu takovou zimku. Kladeš si předtím, než někam jedeš nějaký cíle? A nebo jedeš tak jako radši na blind? Ale jo, tak jako chtěl bych, jsou tam jako zase místa, že bych chtěl přijet na nějaký místo, vidět to místo a udělat si tam nějakou tu práci nebo splnit si tu misi, kterou jsem si jako předsevzal. Tak ty jsi to pojmenoval česky, že
Uděláš mise. Mysleli doma. Jo. Tak ty jsi se vlastně poměrně nedávno vrátil z Afriky? No. Tak jenom, kde přesně jsi byl a třeba pamatuješ si takové věci, jako, nebo víš o tom, jako, jaký jsou tam klimatické podmínky a co je potřeba se, jako, jak se na to připravit, nebo to neřešíš? Tak jako jo, tyhle ty věci si zjistím, ale i když jako teďko v Maroku vlastně tam byla fakt větší zima, než jsem si myslel v noci, teďko v lednu, ale, jo, ale jinak si ty věci zjistím, protože by tam člověk spoustu věcí zbytečně vez navíc a některý by mu mohli chybět, tak to je úplně normální, jo, ne, to dělají všichni. Ne, počkej, ale zajímá mě, máš něco, co sebou vozíš na každý takovej levej let, anebo specificky třeba helmu, pampalíny a tak? No to ne, baterku. Baterku? Baterka dobrá, zapalováč taky se hodí. Všiml jsem si několikrát, že máš svoji oblíbenou čepici. Už ještě ji máš, nebo ne? Takovou tu oranžovou. Tu nemám. Tu už nemáš? Tu mi vzala vlna. Vzala ti vlna. Mm. A kde zůstala teda? Někde v Pacifiku. V Pacifiku? Taková filozofická otázka. Jestli si myslíš, kdo je ohroženější druh, jestli váška nebo člověk? Sporný je jako v tomto případě, že váška není druh, jako váška je řád, to znamená, že těch druhů je třeba 5700, tak jeden z nich bude s velkou pravděpodobností 100% ohroženější než člověk. Ale jinak jako myslím, že to je různý, že to je tak půl na půl. Některé vášky jsou fakt hodně drsný, který fakt jako vydržejí dost, jakože se opravdu dokážou vyvinout, já nevím, v sudu s dešťovkou třeba, že tam ta váška přežije a nachytá si pár těch komářích larev. A když ten sud nikdo nevyleje úplně do sucha, tak tam přežije, vylíhne se a odletí najít kamarádku, kamaráda. Ale jinak jako samozřejmě, že s tou přírodou je to teďko celý na levačku a s těma vodníma biotopama zvlášť, protože prostě tam ty vášky jsou a mokřad obecně, kde je i tráva, i voda, celý je to taky dost bohatý systém, bohatý místo. Že to bere zase. No, to je dobrý. Živý režisér Martin Krejčí, ještě jednou zdravím. Myslíš, že takhle může vypadat tvé stáří? Je to jedna z takových, jako, je to jeden z takových těch modelů, kdy si prostě jako říkám, že prostě jsem třeba jako potkal sám sebe. Ale fakt je ten, že to celý jako by vymyslel Martin a že v něm ta písnička nastartovala tenhle ten obraz a my jsme s klukama jenom říkali jo, proč ne? To jsou tvé fusy? Nejsou samozřejmě. Ale jednou jsem tě viděl tak jako hodně zarostlýho a kdyby jsi si nechal, tak to je asi na hodně dlouho. Bohužel, ale upřímně řečeno, přiznám se tobě i televizním divákům, že tady po stranách je to špatenka. Je to špatně. A člověče, ty, já mám taky na jednom místě tadyhle někde a ty, když jsem byl malý, jsem se vytrhával, víš. Malej, jako jasně, ve školce. Jako, no ne ve školce, ale víš co, tak jako, že tady mi někde začaly růst a já jsem si je vyrval. Že jsem si říkal, že ještě ne. Poškodil jsi to prostě. Máš tam ostrůvek, mám tam ostrůvek, plošku a tam. Kdybych chtěl mít jako hodně fousáč, tak... Tak já počítám s tím, že když... Tak si to dá nastřílet, že? No to je vlastně dneska už. To je tohle chlupy na záda.